Je tady otázka od RD Brothers, který se ptá, co by poradil pan Cabrhel začátečníkovi v pokru, Texas Hold'em, ohledně jeho začátku, jaké zdroje nastudovat. Má smysl si pokrem vydělávat online hrou? Mm-hmm. Tak odpovím tomu pánovi, ať nastuduje teda jiný rozhovory se mnou, to jsem na to odpovídal už mockrát, takže to zopakuju, ale naposledy teda. Takže začátečník by měl jako si říct, jestli to chce hrát pro zábavu, nebo třeba chce mít nějaký ambice být nejlepší pokrový hráč na světě. Pokud je to první, tak je spousta vzdělávacích materiálů, knih, videí a tak dále. Nicméně člověk se to může hrát pro zábavu, ale chtít se i zlepšit, to je normální, že hraju šachy, tak mě to taky baví a chci být dobrý a nemusím být nutně Magnus Carlsen za 5 let, jo. Mm-hmm. Takže to je jasný. A kdyby se chtěl hodně posunout, tak naprosto jasně doporučuju kouče. Jo? A kouč je prostě člověk, který tu hru za A musí umět, což už je teda těžký kritérium, a pak ji musí umět didakticky vysvětlit. Jo? Takže to je tohle. Takže najít dobrýho kouče, kde se hledá dobrý kouč, asi na nějakých fórech, případně jako, no, kdyby se posunul na nějakou vyšší úroveň a hledal nějakého top kouče, tak mě možná může napsat a já mu pošlu nějaký kontakty na nějaký moje dobrý kamarády, ale jako odpověď je, že strašně hodně pomáhá. Stejně jako v mnoha jiných sférách učení, když člověku něco vysvětluje. Jo? Já jsem jako u vzdělávání obecně si myslím, že hrozně pomáhá jako mentoring kvalitní a musí to být člověk, který nemusí nutně být ten nejvíc top člověk na světě, ať už pokru, nebo když, já nevím, bych tě chtěl naučit matematiku nebo cokoliv nějakou, nebo vojnovestování. Ještě jednou? To bys nechtěl. To bych nechtěl, já jsem kdysi doučoval, že mám nějakou didaktiku, ale prostě tam je hodně důležitý ten didaktický skill. Jo? Já třeba jsem řešil nějakou otázku, jak třeba malí děti třeba naučit šachy, jo, tak vlastně já třeba nemůžu naučit jako třeba svoje dítě šachy, jo, to prostě jako je hrozná chyba, kdybych to dělal, protože jim to zprotivím, protože bych měl rovnou to očekávání, že jim to půjde rychle, ale jo, musí to být trošku jako hrou a ve chvíli, kdy se to dostane nějaký level, tak pak už jako to je dobrý, třeba že s nima můžu hrát a hezky je to jako učit, a je to pěkná věc samozřejmě na trávení času a jo, je to jako stimulující a tak dále, ale na ty základy je dobrý mít někoho, kdo je silný v té didaktice té dané věci a pro pokr to teda platí taky. Jo, jinak určitě spousta materiálů je prostě dneska na různých webech, ať už placených nebo nevyplacených, takže tak. Ale ten coach, pokud by to myslel seriózně, tak je skoro nutnost. Mm-hmm. Já jsem dokonce, hele, si připravil na dnešní stream. Budeme hrát karty, jo? Připravil jsem si normálně, hele, rekvizitu. Kanasta. Ale kanastové karty jsou v pohodě, ne? Asi jo, se to dá nějak vybrat. Budou tam dva balíčky a jsou tam žolíky, ale jasně. Pokro se se žolíkama hraje. Je to tak. Hele, měl jsem tady ještě jeden dotaz, já se je tak jako vezmu pěkně do ruky, protože mě baví držet karty v ruce. Chceš taky si držet karty v ruce? Já ti řeknu, jsou kvalitní nebo ne. Co jo, jsou nekvalitní, ale čekal jsem, že budou víc nekvalitní. Pochvala. To je pochvala, kterou použiju někdy u večeře, až přítelkyně udělá večeře. OK. Prosím tě, ten dotaz zněl, kolikrát za život jsi měl v ruce královskou flash a jaká je pravděpodobnost, že takovou flash dostaneš do ruky pro tebe? Do ruky v té hře, na kterou já se specializuju, což je ten nejpopulárnější varianta pokru No Limit Texas Hold'em, tak do ruky ho nemůžu dostat, protože tam se dostávají do ruky jenom dvě karty. Jasně. A skládá se to, že tam jsou těch společných 5 karet a z toho se dělá ta případná Royal Flash, tady ta královská postupka, jestli ta otázka byla na Royal Flash, říkal něco, jak se to jmenovalo, královská postupka? Jasně, královská postupka, ano. A myslím teda jako na ruce, včetně tableu. Mm-hmm, OK, no, takže já jsem jí dokonce teda flopnul, jo, to znamená, že jsem měl dvě karty, že jo, to je teda postupka od 10 do SA, měl jsem dvě karty v ruce a ty tři přišly rovnou na flop, takže hned z těch 5 karet, ta pravděpodobnost je, no, jako teďka teda, jako já bych to mohl spočítat. Já tady ty věci takzvaně neznám na spaně, protože mě k ničemu nejsou, kdybych je potřeboval, jak je spočítám, nebo si je rychle najdu, ale bude to opravdu velký řád. No, něco jako 1 k milionu, ale teď se strapnu, že možná je to jiný řád, ale myslím si, že 1 k milionu. No a stalo se mi to teda, no, jednou teda. Jednou. Jednou, no. A to by bylo, jako, jo, já jsem teda hodně šťastný člověk, teď myslím ve smyslu jako lucky, jo, nejenom happy, ale lucky, ale nejsem tak lucky, že bych měl 6 Royal Flashy za život, to ne. Aha, ale taková ta běžná královská postupka v barvě, tak to se asi stává, ne, když hraješ jako ne, poker. Ne, královská postupka je opravdu od té 10 do 10, to je speciální. To jsem zažil i já, jako. Královskou postupku. Ne, ne, je královská postupka česky a pak je čistá postupka. Tam může být třeba 5, 6, 7, 8, 9 v jedné barvě. Tak ano, to je běžnější, těch jsem měl dost, tady těch takzvaných straight flashí. Já to teda používám anglicky, protože nikdo normální tomu neříká královská postupka, ani z Čechů, ale jo, prostě lidi, co hrají poker, tak tomu řeknou, že je to Royal Flash a straight flash. Jo, ale dobře, ta královská postupka, čistá postupka, ta královská je opravdu rare, když to ta straight flash, ta jako, jo, když budu hrát, tak ji budu mít 6x, no. Jo, jo. Mm-hmm.
OK. Hele, uděláme takový experiment, jo? Určitě. Dej mi dvě karty. Mm-hmm. A já ti řeknu, jestli jsou to... Já ti řeknu, jaký jsou to karty a ty tipneš, jestli ti lžu nebo ne, jo? Dobře. Prosím tě, je to pětka a devítka v barvě srdcová. Mám nějaký časový limit, jo? Já takzvaně umím udělat odhad za sekundu, ten už mám. A chceš kvalitní odhad třeba za minutu, nebo jaký chceš? Budeš tam někdy tu minutu koukat. Chceš sekundový nebo minutový odhad? Může se mě klidně ptát, může být i delší, klidně se mě můžeš i ptát třeba, jestli chceš. Asi nechci, no. Já se jenom zamyslím, jo? To je o nějakém levelingu, jo? To vlastně není moc o tom... Cože to je? Ještě mě to zopakuj, prosím tě. Prosím tě, je to pětka a devítka v barvě srdcová. Jseš si jistý, jo? Mm-hmm. Jo? No, já si myslím, že říkáš pravdu. Ha! Těsně. Jo, tak těsně, no. Dobrý. No, tak, takže... Byla to křížová. Takže já teďka řeknu, jako co se stalo, jo? No. Teďka lidi řeknou, je, tak ten nic neumí, tak já řeknu, co se stalo pravděpodobnostním pohledem, jo? Tak pravděpodobnostním pohledem se stalo, že já jsem udělal nějaký guess, který teda byl spíš jako 20-sekundový odhad, ale řeknu k tomu tu věc, že, jo, já řeknu... No, něco takového jako tak 60 něco, nechce se mi teď přesně počítat, ale v řádu 62-64% si myslím, že se trefím a ne, jo, co to znamená, a ten zbytek samozřejmě, že ne, jo, takže zhruba 2-3, 2-1 to bylo, že se trefím, jo, vsadil jsem na tu možnost, která je pravděpodobná a lidi si jako teda teď myslí, že to neumím, nicméně, jo, já bych vsadil svoje peníze na to, že jsem měl větší šanci než 50%, že řeknu to, jestli už ješ nebo ne, jo, a takhle, jo, kdyby někdo to chtěl přímo, tak tu hru budu hrát. Jo, jestli mi rozumíš, kurzu 2 vsadím hodně peněz na to, že to spíš určím a myslím si, že tady jsem měl, jo, ta edge nebyla velká, ale myslím si, že tak 60% jsem spíš měl. Jsi měl ale tu nevýhodu, že já jsem nemohl nic ztratit, takže mě se ta lež vlastně dělala jednoduše. To je v celku jedno, to jsou jenom omezující podmínky, takzvaně jako jakou ty máš motivaci lhát nebo neohat a tak dále. Já jsem si tě teda měl za honest fréra, jo, takže diváci, jo, diváci, to jsem tam měl jako jednu ingredienci, kdybych věděl, jaký to je levák, tak jsem samozřejmě teda řekl, že ne, ale je to takhle, jo, ale jde prostě o to, že je to opravdu jenom pravděpodobnostní realizace, jo. Určitě byla šance, že to takzvaně je a nebo není. Já jsem gesnul jedno z toho a lidi jako většinou z výsledku jako určej, tak buď je dobrý nebo není, jo, ale takzvaně tu hru bychom museli hrát 1000krát a pokud bych z těch 1000, můj odhad je, že zhruba 600krát bych to trefil, jako jestli říkáš pravdu nebo až, a 400krát ne, tak to by bylo vidět, že ten skill mám a nebo nemám, jo. Ale z tady toho jednoho pozorování bohužel nejde nic jako vyvodit, jo. Čímž jako se teď jako neobhajuje, jenom vysvětluju ten pravděpodobnostní pohled, to je úplně vidím, jo, lidi třeba, kteří mají velkých problémy s chápání pravděpodobností s interpretací pravděpodobností, jo, dá se to hezky třeba i u debatách teďka o covidu a různý čísla statistický a takovýhle věci. Prostě lidi vůbec nevědí, která by je, jak interpretovat pravděpodobnosti a jak k tomu přistupovat a je prostě dobrý jako vzdělávat, jo, takže to já teďka dělám, jo, prostě z toho jednoho pokusu se nedá vůbec říct, jestli jsem dobrý nebo ne. Jo, já si myslím, že spíš jsem měl takzvaně edge a čím to umím podpořit je to, že bych na to vsadil peníze. To je fakt jako, jo, to je vlastně, že člověk může mluvit, ale když jako na to dáš něco, co tě může bolet, tak to je dobrý. A já jsem confident, že bych měl nějakou edge. Ona, jo, kdyby se a ono ti stačí 51% dlouhodobě. A to je přesně ono. Jo, já bych dal ty peníze dokonce tehdy, když prostě by, jako, jakmile by to bylo lehce přes 50, tak bych hnedka ty peníze dal. Tože, že jo, jako hodit si o 1000 korun, prostě i férovou mincí, tak nic nestojí jako v equity a jakmile ta mince kousek padá pro tebe, tak je to dobrý. Takže to je ono, jo. Ale lidi jsou opravdu hodně jakoby result oriented v tom, že kouknou takhle na to, jestli jsem to trefil nebo ne, a z toho řeknou, no, tak to vlastně nic moc neumí, jo. A to prostě to je největší chyba, co jakoby jde a díky tomu prostě vznikají různý misinterpretace a díky tomu se jsou všechny tyhle ty jako no, různý konspirační a fantasmagorické teorie o různých věcech, prostě protože lidi nevědí, jak funguje statistika, jak funguje interpretování pravděpodobnosti. No, No a hlavně by ještě zajímaly, jaký byly ty ingredience, podle kterých se teda jako soudilo. To je mnohem zajímavější otázka, nebo ta je důležitá. No, já jsem si říkal, jo, a to funguje v tom pokru, že jo, a byla to teda ta 20-sekundová úha, tak ji rychle řeknu, co mě běželo v mozku normálně řeknu, jo, úplně po co. No chvilku jsem se koukal na tebe, jestli mi nedáš nějaký tel, ten jsi mi teda moc nedal, jo, ve smyslu, kdyby se třeba smál, tak si skoro jistě myslím, jo, jako, že by se zvýšila, ne, že bych to bylo jasný, ale zvýšila by se pravděpodobnost tomu, že to nebereš moc vážně a že spíš neříkáš pravdu. Mm-hmm. Ty jsi byl spíš kamenej, takže to je kousek na to, že tam není ten shift na tuhle stranu. Kamenou tvář jsem měl. Ano, dá se říct, že jo, že jsi to bral seriózně. No a
pak jsem si říkal, jako, jestli jsi takzvaně hodnej kluk nebo ne, protože hodnej kluk většinou tam dá tu pravdu a spíš jsem tě měl zatím i z našeho rozhovoru teďka, i předtím, když jsme se tady poprvé viděli, jako než jsme začali ten stream, tak jsem si říkal, jestli jsi spíš takový hodnej kluk a hodný kluci většinou to jako řeknou popravdě. Aha. Takže to bylo to hlavní. Mm-hmm. To je zhruba celý. Jo, jsem za těch 20 sekund vymyslel. Díky za rozbor teda. Mm-hmm. A tak v pokru teda taky, aby jsem asi jel strategii, že bych se tvářil jako hodnej kluk a přitom bych nebyl. To je to samozřejmě, když ti to bude procházet takhle, tak je to samozřejmě super, no. Mistr Stenin, děkuji za příspěvek, píše čau Martine. Měl jsi někdy zlomový okamžik, či se dalo možnost dosáhnout high level a vrcholy v pokru, na čím jsi musel nejvíc pracovat? Takhle, já to komentuju, měl by se naučit česky ten pán. Ta věta nedává dobrý smysl. Zůstává nikdy, no. Ale já to zkusím odpovědět, protože asi chápu, na co se ptá. Podle mě, já zkusím to přeformulovat. Podle mě se ptá na to, jestli jsem měl nějaký zlomový důležitý okamžik v pokru, který jako mě normálně, dostal na vrchol. To, abych přeformuloval dotaz, jsem tady já, jo, ale klidně si to udělej. Stando, je to tvoje. A na čem jsem musel nejvíc pracovat? Ale souhlasí se mnou, že jsem to interpretoval dobře, jo. Okay. Tak zlomový okamžik, já jsem měl zlomový okamžik. Jak jsem říkal, že jsem lucky. Já jsem určitě lucky lifetime, to prostě platí, ať už při narození nebo později, takže je to nespravedlivý, ale ne tolik, jako jenom o kousek, ale raním určitě dobře. Raním znamená, jako, že jsem running good, jo? Že jsem lucky. Vždycky to říkám takhle těm lidem, aby byli to ještě, jo, je to jako nadsázka, jo? Nikdo jako nemá moc štěstí a smůlu, ale trochu, jo. Tak, to jsou spíš jenom takový jokes pro někoho. Jdu zpátky. To bylo to, že já jsem vlastně začal hrát ten poker někdy, jsem se dozvěděl poměrně v pozdním věku, že to existuje vůbec ta hra. Než jsem ji začal hrát, tak jsem ji nejdřív jako zanalyzoval, nějak jsem spočítal, že bych asi měl vyhrávat, jako, pak jsem ji začal hrát, bavila mě, na začátku mě bavila zhruba ten rok a půl, kdy jsem to hrál, tak mě to fakt hodně bavilo, no a rovnou jsem začal jako vyhrávat, takže to bylo jako zlomový, že jsem vlastně vyhrál, což teda pro většinu pokrových hráčů je strašně nebezpečný, to jsem rovnou vyhrál nějaký turnaj, který se jmenoval Mistrovství Evropy někde v Bádenu, to byl a vyhrál jsem tuším 200 něco přes 200 tisíc euro, což je jako dost peněz, tenkrát to bylo jako i pro mě docela dost peněz a platí, že vlastně spoustě lidem, když se tohle stane, tak je to nejhorší, co se jim může stát. Protože potom rychle těch 200 tisíc v tom pokru prohrajou, protože měli jenom to štěstí v tom turnaji a prohrajou ještě víc. Já teda jako jsem měl tu výhodu, že jsem to jednak měl zanalyzovaný a jednak mám opravdu velmi dobrý skillset na to, abych jako měl jsem hodně velký předpoklad na to, abych byl úspěšný pokrový hráč. Takže je to takhle. Ale určitě to pro mě bylo jako motivující. Hned po tady tom turnaji jsem vyhrál asi další 4, což bylo úplně jako absurdní. Jo. Byl jsem tam vlastně, jo, a byl to určitě jako hot run, jo, že jsem měl spoustu štěstí. Ale tenkrát jsem tu hru hrál určitě hůř, než ji třeba hraju i dneska. I když dneska už nehraju tak dobře zase, jak jsem hrál třeba před, já nevím, 3 rokama nebo něco tak. Takovýho. Je to tohleto, a jinak teda vrchol, jako jestli tam ještě vrchol, tak vrchol jsem určitě měl, když jsem vyhrál svůj druhý zlatý náramek jakoby, v tom takovým tom World Championship, World Series of Poker, což je takový vlastně světový šampionát v pokru, co je jednou za rok, tak tam jsem vlastně vyhrál takový velký turnaj, který měl teda velký vklad i výhru, takže to bylo určitě jako můj největší highlight jakoby, z hlediska toho pokru. A na čem jsem musel nejvíc pracovat, tak to je zřejmý, protože jsem taky už někde říkal, že pokr má ty dvě části, jedna je taková ten sběr informací a potom ty informace vzít a z nich nějakým analytickým strojem spočítat to optimální rozhodnutí. V té druhé části já jsem jako extrémně dobrý a moc mě to nedalo, abych v ní byl extrémně dobrý. Musel jsem nějak pracovat, ale mám na to extrémní talent, kdežto v té první části jsem musel tvrdě pracovat. V tom sběru, jo, v tom, abych tady uměl takhle dobře hádat, jestli lžeš nebo ne, což jako se teď neprojevilo, ale v tomhle tom jsem se musel tvrdě pracovat a dělal jsem na tom jako určitě hodně a dostal jsem se na určitě dobrý level, ale jsou lidi na světě, kteří na to mají větší talent a jsou v tom lepší než já rozhodně. Mm-hmm. Jestli jsi někdy zkoušel počítat karty v kasínu? Já samozřejmě to umím. Pokud někdo si myslí, že na tě vyhraje peníze bez nějakých divných triků, tak to nejde. Teorie velkého třesku, znáš to, jo, viděl jsi to někdy, jo? Pak se to dokonce matematicky dokázalo. Sleduješ, co se děje na trzích? Hejbnout cenou Bitcoinu není zas tak složitý. Zaznamenal jsem teďka třeba i youtubery, samozvaný investory. Pak tady máme komentátora Radovana Vávru. No. Co říkáš na jeho jako investiční vlastně rady?